Tvé naftový auto žere čím dál víc jako prokopnutý. Každý den je to o něco horší. Paralelně k tomu začíná ještě hůř jet. A najednou se ti rozsvítí taková divná kontrolka, kterou si předtím nikdy neviděl. Otevřeš si manuál, najdeš si to, říkáš, aha, DP filtr vyměnit. Si říkáš, no tak budu muset vyměnit DP filtr. Najdeš si servis, kde si ještě nikde nebyl, který je podezřel levnej, zajedeš tam a kluci ti řeknou, No, tak DPF, DPFko, tady to máte, tady máte kontrolku, no tak to musíme vyměnit. Tratíš desítky tisíc za nový DPFko a za nějakých pět až deset tisíc je to úplně stejný. Zase to začalo žrát, zase to nejede. A zejdeš za kámošem, který má diagnostiku, který se ti na to koukne a ten říká, Karle, ty vole, teď ti protíkají střiky? říkáš, no, jak je to možné, že jsem vyměnil DPF, -ko. no, no ale tak jako si se ho vyměnil, ale úplně k prdu to DPF bylo zdravý. A rád bych řekl, že se tohle nemůže stát. Rád bych věřil, že se nemůže stát, že přijedeš do servisu s problémem s protíkajícíma vstřikama a oni ti vymění DPF. -ko. Mám kamaráda, kterýmu se stalo přesně tohle. Takže je to asi reálný a je to hlavně důvod, proč se dneska bavíme o tomhle. Protože dneska se budeme bavit o tom, že problém s DPF filtrem v 90% neznamená problém s DP filtrem, ale problém, který je někde mezi sáním a DP filtrem. Protože to, že to odnese DP filtr, je ten výsledek, ale není, není to příčina. A tak se dost často může stát, že vyhazuješ úplně v pohodě funkční DPF-ko, namísto toho, aby si řešil nějaký problém, který se ti nachází někde u motoru. Jestli tě zajímá, co je DPF filtr, jak DPF filtr funguje a proč tam je, tak skoč ke mně na YouTube, protože už jsme dělali video přímo o tom, k čemu je DPF -ko a jestli bys ho měl vyrvat, vykuchat a nebo bys ho měl radši nechat. Každopádně můžu říct, že plíce moje, tvoje a všech, který potkáš na svých cestě do práce nebo na dovolenou, ti rozhodně poděkuju, že tamto DPF -ko pořád máš. Dneska si řekneme šest typických problémů, který povedou k tomu, že budeš mít ucpaný DPF, -ko, nebo že obecně s DPF budeš mít problém. ano, jeden z nich je samotný problém s DPF. -kem. Zbytek je problém, jak jsem říkal, někde mezi sáním, no a občas i zasáním na místě řidiče. Na místě řidiče je totiž ten úplně nejjednodušší problém, který se nabízí jako první. A to je špatné používání auta, který má DPF filtr. DPF filtr totiž zachytává pevné částice, které normálně najdeš ve vejfukových plynech naftového auta. Zachytí je, ale zaplní se těmahle sazema okolo 1500 km. Tak si říkáš, jak je možné, že mám DPF a najížím 300 000. No, protože existuje něco, čemu se říká regenerace. Regenerace je akt, kdy máš vyšší teplotu v DPFku a ze sazí uděláš popel. Z vejfuku ti vylítne CO2 uhlovodíky, které nejsou karcinogenní a zůstane ti trošku popela v DPF filtru. A díky tomu DPF filtry dokážou najet až 300 000 km. Každopádně, když nebudeš regenerovat, tak se opravdu dostaneš do stavu, že máš ucpaný DPF filtr. A pak ti to začne být žrát a začne ti to jet. A hlavní příčina, proč se regenerace u aut s dpf nedějou, je kvůli tomu, že se jezdí ve městě. Totiž k tomu, aby si mohl spustit regeneraci, potřebuješ mít teplo. Proto potřebuješ mít zahřátý motor a ideálně nějakou delší cestu. Ideálně dálniční rychlost, nějaký 3000 otáček a to je to nejlepší, co můžeš udělat pro regeneraci. Když ale budeš jezdit, popojíždět ve městě, budeš jezdit 2 kilometry tam, 2 kilometry zpátky a budeš jezdit jenom tohle, tak skončíš u toho, že se ti DPF prostě a jednoduše zanese. Jasně, že když budeš jezdit 3 km denně, tak tu chvíli bude trvat, ale každý DPF filtr potřebuje, aby se regeneroval. Pokud za každou cenu chceš jezdit ve městě, tak si aspoň sežně aditiva třeba DPFCC od Metabondu, se kterým spolupracujeme. To jsou aditiva, které snižují právě potřebnou teplotu pro regeneraci a to znamená, že začneš regenerovat mnohem dřív, mnohem čistějš, mnohem efektivnějš, 5 až 10 x efektivněji. A tak nemusíš za každou cenu jezdit na dálnici nebo na okreskách, ale rozhodně to není samospásný. Jestli máš auto, který má DPF, -ko, tak ho občas prošlápni, projeď a nech si zregenerovat svůj DPF filtr. Protože ve městě při popojížení si to fakt nevyřeší. Druhý problém je dál od místa řidiče. Je přímo na sání. Totiž auta mají něco, čemu se říká váha vzduchu. Váha vzduchu měří objem vzduchu, který ti proteče sáním. Jenže my máme sání tady, máme tady trubky, interkoler turbo a pak teprve škrtící klapku, která vede ten vzduch už přímo do motoru. No, ale co se stane, když někde v tomhle dlouhým vedení změníš ten skutečný objem vzduchu, který do toho jde. No, motor se zmate. To je třeba něco, co se stane, když si jen tak z ničeho dáš blow off ventil na auto, na kterým blow off ventil není a neupravíš ovládací jednotku, takže auto počítá s tím, že hele, tady mi proteklo XY, došlo ti to sem, tady si to upustil do atmosféry a najednou toho vzduchu je tam úplně jiný množství a auto je z toho zmatený. No a protože tam máš méně vzduchu, ale to auto počítá s tím, že tam máš víc vzduchu, tak to vede k tomu, že máš bohatou směs. A bohatá směs v kontextu naftového auta znamená horší spalování, víc sazí a mnohem rychlejiš, hůř zanesený TP filtr. Ale nemusí to být tím, že jsi nainstaloval blow ventil. Může to být tím, že máš někde díru, že ti někde přestal těsnit spoj, nebo že ti odešla samotná váha vzduchu. Pokud si ale v tuhle chvíli Vyměnil DPF -ko a nevyřešil si ten problém, který to způsobuje, tak si reálně nic nevyřešil. Druhým problémem, kterým se můžeš dostat do stejné situace, je opět příliš bohatá směs. Tentokrát se nebudeme bavit o problému nasání, ale o problému přímo v motoru. Totiž bohatou směs můžeš udělat tím, že sebereš vzduch, anebo tím, že do určitého objemu vzduchu narveš víc paliva. A to může být způsobeným jakýmkoliv problémem se vstřikovačem. Když si vstřikovače přestanou těsnit, tak je to v budeš tam mít víc paliva, máš bohatou směs. Nebo, a to je v tomhle případě o něco pravděpodobnější, si dal své auto do rukou někoho, kdo ti řekl, já ti z toho udělám 300 koní, úplně v pohodě, dojel jsi na parkoviště před Tesco, on si tam strčil notebook, a bum, a za dva týdny si zjistil, že máš zanesený lomeno v háji DP filtr. A to je důvod, proč závodní auta, které mají naftoví motory, které pracují s mnohem větším stechiometrickým poměrem, nemají DP filtr. A proto taky tak moc hulí. A když vidíš načipovaný auto, tak vidíš, že hulí. A to je přesně to, co ti v případě, že máš ten DP filtr, ten DP filtr zanesou. Ale pořád není úplně tím správným směrem ten DP filtr vyndávat. Naší čtvrtou příčinou, proč může odcházet DPF, -ko, jsou velice nečekaně motorové oleje. Totiž naftoví motory, které mají DPF, -ko, sami o sobě vyžadují malinko speciální oleje. Takový, který když se nedej bože spolujou, nedej bože spolujou, tak generují jiné nečistoty, které jim nedělají DPF -ku problém. A to může znamenat dvě věci. Jednak Nechceš utrácet za oleje, který si tvoje auto zaslouží, což bys neměl. Měl bys si kupovat oleje, které jsou pro specifikaci tvého auta. A druhák, že spaluješ olej. A to znamená dvě věci. Buď to, ti odchází písní kroužky. A ten olej, když jde pís nahoru, zůstává na stěně válců a spaluje se. Což je dobrý vědět, protože je to něco, co ti může zachránit motor před přidřením. A druhák, odchází ti turbo. A když to vezmeš v kombinaci s tím, že si místo toho, aby si řešil tenhle relativně velký problém, vyměnil DPF, -ko, tak takovýhle řešení, řešení vyměním DPF, -ko, bude to v pohodě, tě bude ve výsledku stát mnohem víc peněz. Protože ve chvíli, kdy dojdeš do stavu, kdy se ti to turbo rozlítne, nebo nedej bo, že se ti motor přidře, tak se nebavíme o desítkách, ale o stovkách tisíc. A proto je dobrý se sakra zkoumat potom, proč se to dpf -ko ucpává, když by ještě ucpaný nemělo být? Jasně, výměna písních kroužků není levná, ale když si k výměně písních kroužků přičteš ojnici, písty, tak to není úplně ideální. A ano, když si odejdou písní kroužky a vysereš se na kontrolování oleje, tak se dostaneš k tomu, že si ten motor prostě přidře. Pátou příčinou problému s dpf je naše oblíbený šedítko. Totiž něco, co najdete i v legendární 1.9 TDI. Ventil. Jestli tě zajímá, jak funguje Eager Ventil, jaký jsou principy, proč tam je a proč to není šedítko, tak skočkej mě na YouTube, protože je tam celý díl. V jednoduchosti je Eager Ventil obtok výfukových splodin. A to znamená, že někde za výfukovým ventilem se část výfukových splodin vezme a znova se dostane před sací ventil. To znamená, že část splodin, které by šly do DPF kadu, zpátky a znova se spalují ve válci. Když se ale dostaneš k tomu, že ti Ventil zaroste, ucpe se většinou karbonem a zůstane třeba v zavřený poloze, tak to znamená, že do DPF jdou vždycky a pořád jenom ty splodiny, které jdou rovnou z vyfukového ventilu a už se znova nespalují. A to znamená, že ti tam jde víc Totiž, když Agroventil e funguje, tak se ti část těch splodin znova spálí a to znamená, je to malinko čistší. Takže i to, že máš ucpaný DPF, může signalizovat, že máš problém s Agroventilem. E no a když máš 1.9 TDI, tak máš vyhráno, protože ten Agroventil e je tam usazený tak krásně, že pokud máš šroubovák a víš, že ho použít, tak si ho dokážeš vyčistit fyzicky sám. No, jestli tě zajímá, jak funguje 1.9 TDI, tak skočkem je na YouTube. Nedávno jsme udělali video o legendě 1.9 A naším posledním problémem, příčinou, je opravdu příčina na egreventilu samotným. Ten má totiž senzor, který určuje, jestli vejfukový splotiny jsou dost žhavý, teplý na to, aby se začal regenerovat. Naší šestou příčinou problému s DPFkem je konečně problém v DPFku samotným. Takže to, že je něco s DPF, opravdu může znamenat, že je něco s DPF. -kem. Tam je totiž senzor odchylky tlaku. Ten posílá impuls o tom, jestli je aktuálně správná situace pro započetí regenerace. No a pokud tenhle senzor nefunguje, tak to znamená, že neustále posílá špatný signál a nikdy nedojde k regeneraci DPF. -ka. A když nedojde k regeneraci DPF, tak DPF zůstane odspaný. Naštěstí i tenhle senzor je ve většině aut vyměnitelný, takže nemusíte vyměňovat celý DPF za desítky tisíc. Ve velké části případů je ale problém s DPFkem způsobený něčím, co je před samotným DPF filtrem. Totiž cokoliv, co vede k tomu, že z motoru jde větší bordel, vede k ucpání DPF. -ka. A těch příčin, proč naftový motor může dělat větší čurbes, může být nespočet. My jsme si dneska řekli pět a jednu bonusovou jako problém se samotným DPF. -kem. Co ty, máš DPF? -ko? Zažil jsi nějaký takovýhle problém a zažil jsi, že si vyměnil DPF a najednou si zjistil, že ten problém je někde úplně jinde? Napiš do komentů. Jestli hledáš cool trika, tak skoč na ppboys.cz a nezapomeň, klikni na odběr.